25 let na trhu letos slaví česká dopravně logistická firma Šmídl. Za tu dobu se dostala mezi 5 největších dopravních společností v České republice. V současnosti disponuje více než 280 nákladními vozidly a má také vlastní logistické centrum ve Vysokém Mýtě. Chceme být stále větší, takže nebráníme se jakýmkoliv akvizicím na českém i zahraničním trhu a chceme růst i přirozenou cestou. Oslavy 25. narozenin se konaly v sídle společnosti Šmídl v Žamberku. Program zavedl hosty na okružní jízdu po Evropě. V každém státě na narozeninové cestující čekal kulturní program i ochutnávka místních specialit. Nějaké španělské koření, že vystřed. Protože jsme dopravní společností, tak nás napadlo, že uděláme cestu ne kolem světa, ale po Evropě, že naše kamiony právě jezdí hlavně po evropských zemích. Pomyslným delegátem zájezdu byl známý moderátor Vladimír Hron. Součástí oslav však byl také trenažer jízdy na motocyklu v osobním voze i kabině tahače. Pro dámy pak výroba vlastních parfémů. A co přáli narozeninoví hosté společnosti Šmídl do dalších let? Aby jim to minimálně dalších 25 let klapalo a jezdilo bez problémů. Aby se jim povedlo tady dosáhnout toho cíle, co představil vnuk Vladimíra, aby byli pomyslně co nejdříve na bedně. V dnešní době přebytek řidičů kamionů a bezporuchový provoz vozidel. Společnost Šmídl vznikla v roce 1990 s jednou AVI. O 2 roky později se rozšířila o mezinárodní kamionovou dopravu. Už jsem nakoupil kamiony, v jednom roce jsem jich koupil 6 a 8, takže 14 kamionů a postupně jsem dosáhl během 7 let asi 50 vozidel, což byla moje taková meta, jednou mít 50 vozů. Firma Šmídl skutečně dlouhodobě proniká do životů občanů města Žamberka v pozitivním slova smyslu a myslím si, že by to byla velká chyba, kdybychom tady tuto firmu neměli. V roce 2009 se stala společnost Šmídl finalistou soutěže Evropský autodopravce roku. Plán do příštích let mají v Žamberku jasný. Chtějí být největší dopravně logistickou firmou v Česku.